Uvádíme třetí díl k sérii o kulturních spolcích, které působí v našem krásném kraji. Dovolte, abychom vám v rámci českopolského projektu představili půvabný spolek Agnózek. Tož přejeme dobrý den. Vítáme vás o nás v Hnojicích. Hnojice jsou taková malá dědina blízko Olomouce. Jsou mezi Štemberkem a Litovlo. Znak obce ve tvaru štíto je zelenou barvou podbarven a jsou na něm kosmo položené vidle. Šikmo přeložené stříbrným rýčem. Je to takové okraj té naše Hané. Tož, a teď už k tému spolku Agnózek. My jsme já Lenka a to můj manžel Miroslav Kořenkovi a vedeme soubor Pomněnke a věneček, který patřil pod naše dříve sdružení a teď je to zapsané spolek Agnózek. Agnózek znamená medailonek s obrázkem svatýho na zavěšení kolem krko. To slovo jsme našli ve slovníku k vysvětlení básní od Ondřeje Překryla asi z roku 1904. Tak nás to zaujalo, a i proto, že Hnojice a Agnózek se k sobě hodil. Máme lajedlečko, červená rožečko, kdys tak dlouho byla, o sto danke, o rodanke, no heroke mela, čím se zotírala. S červeným šátečkem a bílým vajíčkem, jaké to byl mazanec, bez kořínku, bez vajec. Svaté ježi zdává, zem odmykává, aby tráva rostla, tráva zelená, fiala modrá, všele jaké kvítí, na věnečkem vítí, nám, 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 ten hnojickém panám. Soubor Pomněnke je soubor dětí. Chodí do něho tancovat děti prostě od malička, naše děti se do toho tance rodí, jo. A máme hroznou radost, když vidíme, jak ty děti přendou, jsou třeba nadšeny z toho tance a vidíte, jak třeba za rok udělají velký pokrok.
prospívá jim to i ve znalosti písniček, postupně se tak jako nenásilně oči, jo, písničke, poheb, jo, třeba ta koordinace pohebu od těch malých dětí je úžasný to sledovat, jak jim to jde a jakou z toho mají radost. To oblíkání do kroju je někde trošku náročnější věc o děti, protože některé věce nechcou, když moc něco naškrobíte, tak je to škrábe. A v dnešní době je další problém všechny tetovačky a nalakované nechty už o malých dětí. Ale třeba holčičky jsou v kroju strašně šťastné, jelikož mají konečně to sokně, co se kolem nich točí. Točavá sokna je strašně důležitá. Potom ty starší děti s těma už je to náročnější, většinou nám nezůstávají, protože přes to rebelí se nedá dostat, ale máme zkušenost i s vlastníma dětma, když náš sen šel do tanečních, tak se vrátil a říkal, mami, děkuji, že jsi mě naučila tancovat. Takže to je takový velký plus, když s těma dětskama něco děláte, kromě toho se setkávají i děcka z té dědiny, a to je také dobrý, aby se znali a aby spolu něco dohromady dělali. A nahodě, to je naše hlavní vestoupení, tak vestopojo s takovou jako pícho, že se něco naočele a že to můžou předvíst nejenom svým rodinným příslušníkům, ale i ostatním. Nejlepší jsou ti staří lidi, kteří se na ně dívají s takovou láskou a s takovým potěšením, dost často slzí, jo, protože jim to přepomene něco třeba z jejich dětství, že? Na té naše hane Česko známe, na té naše hane zpíváme, na naše krásné hane požehnané, hana k orat nepřestane, a my jsme my a my se nedáme. Pak máme soubor dospělých věneček a ty děti tancují na zkouškách každý týden. Pokud není zrovna doba koronavirová, ale jinak se snažíme fakt každý týden tancovat a je to dobře prostě ze všech stran, jak z té pohebové, tak jako s tím zpěvem, říkají maminky, protože občas trénujeme i takové divadla, třeba na Vánoce a na Velikonoce, tak že když si děti doma hrajou na něco, tak té maminky najednou slyší o celý dlouhý statě, protože děti se to naučí a používají to při té hře. S dospělýma je to naše trénování takový náročnější, protože opravdu trénujeme jenom před nějakým vystoupením, aby jsme se dali zase dohromady. A sice by to bylo dobré trénovat častěji, ale na druhou stranu, když prožíváte běžný život, chodíte do práce, staráte se o děti a to všechno, tak toho času není. A vzdat se toho tancování jenom kvůli tomu, že nemáte čas každý týden trénovat, tak by bylo zbytečné. Takže většinou tak stačí a my jsme profesionální soubory, my jsme prostě soubory z dědiny. A je to vidět i na tom tancování, že to člověk dělá pro radost a že to neděláte proto, aby všechny ty kroky byly úplně přesné. Co ti lidi kde se? My jsme prostě ti, co tancovali v té hospodě a tancovali pro radost. Vítám vás do naše hané. Sedněte si z přichodu. Hned dám na stůl sůl a chleba. Chcete zapít? Zběhnout třeba do okova pro vodu. Tak a než si poslechnete ze dvě z našich písniček, děvčata vám natrhajo barvínko, však dost ho majo, a za klobouk hřebiček. Snáď si s něma zaspíváte, můžete se aj smát, jak na svajbě nebo v hode. Kdo ví, k čemu dobrý bude s Hanačkou se zeznámit. Každá z nich je kriv a mliko, a jak dobrý srdce má. Když vás starost začne honit, Hanáčtěno začne zvonit, starosti hned tam kerá.